My se tady podíváme na to, jak to vypadá, když vy jste na vodě. To je ono, ne? To je ono, no. Já bych to měl vysvětlit, protože nejsou všichni odborníci jako my čtyři, ale že vlastně vy jedete jeden za druhým a třetí, že jo? Jeden, druhý, třetí, to ano. Musíte projet. Takže tam je potřeba nějaká koordinace, jako abyste se tam nenapíchli navzájem? Určitě. Já tam, když si všimnete, tak já vlastně z těch protivodných branek výjíždím těsně před Vítkem. Z protivodných branek? Ano, to jsou ty, co jsou proti proudu. Ty zelené jsou po proudu, tu jedu dolů. Ano. Tady tu červenou pojedu proti proudu, nahoru. Nahoru. A no. Já teď jakoby, no v týhle zrovna ne, ale normálně v těch klasických já jakoby výjíždím před Vítkem. A tady ty byly tak jako blbě postaven, tak jsme takticky zvolili to, že jsme se tam vešli právě všichni tři za sebou do takového vláčku. Ale normálně se to dělá tak, že jakoby já výjíždím před Vítkem, aby jsme zkrátili tu dráhu co nejvíc. No a tady se tady jedeme vláček, no. No tohle vláček, tomu říkáte vláček. Vláček. A no, to, vláček. Tak to celkem chápu, to vypadá jako vláček. A vlastně tam se to počítá pak na každou desetinu vteřiny, že? A jsou nějaký penále za to, když zavadíte o ty branky? Jsou tam, vidíte, jsme se dotkli šestý protivodný, nebo šestý branky, byla to protivodná a je to za dvě trestní vteřiny. No a proč jste se dotkli té branky? No to je zase otázka na Ondru Tunku. To se povedlo mě, no. Mě. A vy jste se dotkli a to nemůžete dát pozor, když tam jako... Já jsem si dával právě pozor, přišlo mi, že jsem v dobrý pozici a... A najednou bango. To se mi taky stává. Já bych tohle mohl jezdit taky, ale musel bych mít motor na tom, jako... No, když jste u toho, tak... No, to máte, aby jsme trošku vám dali najevo to, jak si toho vážíme. No, ale tak my jsme v tom vůbec dobrý. My i v těch ženách jsme dobrý v tom slalomu, že jo? A jak si to vysvětlujete, že jsme takový nadaný na ten sport? Já nevím, no. No slalom, ale to je naše, jako. Kličky, to i v hokeji, tak. I ve fotbale. Kličky, vymyslet tu zatáčku, že jo, tak tam je ta dovednost, takový to přemýšlení, to nám vždycky docela jde. Ale stejně to zajímavé, tak on je to docela náročný i na fyzičku, ne? Nebo mi to tak přijde, že to tak, trochu může být namáhavý. Tak jako je. Jo. No, ale jako vy byste to zvládnul. To jo, to já kdybych na to měl 2-3 dny, jak to tam taky projedu. Jo. Teda nesmí být silnej ten proud. A s vestou musíte teda. No, z vestu. Jak je to s tím proudem? No, teče ze zhora dolů. To vím, dík. Ale jestli se dá regulovat ta síla toho proudu, nebo... No tak to záleží jakoby na jaký tý řece nebo trati to jedeme, no. Ale... A tam už se s tím pak nedá nic tam dělat. Se s tím nehybne. Nám se mění jenom ta tráť, ty branky, které jsou tam vytyčeny. No ale jsou nějaký věhlasný říčky, kde to je pekelný, teda, že to je silný proud strašně? No nejtěžší u nás je pod Lipenskou přehradou Čertovy proudy, to je skoro nejtěžší řeka ve střední Evropě. Jo. A tam už jezdí opravdu jenom ti, co se na to troufnou a co o to umí. A nemají jenom vestu, ale mají většinou i helmu teda, no. Jo, že to je hodně silný proud. Přesně tak. To tak týden by vám to trvalo, než... Jste tak odhad? No tak říkal jste 3 dny na normál, tak... Ne, 2 dny jsem říkal. Ale... Dobře, no. No dobře. A prosím vás, vy jste vyhráli ty jednotlivce, že jo? A přitom to nevypadalo vůbec. Že ne? Tak já jsem bojoval vlastně od první jízdy, no, abych vůbec postoupil dál. A to je dobrý break, jako dělat, že jsem tady sotva tam projdu a pak je tam všechny vykouřit. Tak zase na mě nebyl žádný tlak, no. Nebyl na vás, taky si vás nehlídali, že jo? No a ono to tam nejde, tam to stojí na čase a na těch brankách, ne? Ano. Takže když máte štěstí a ten proud vás hodí někde přes branku, no tak to se hraje svoji roli ve výsledku potom. A ty body to vám dává rozhodčí? Ano. A pouští si tam videa nebo něco kontrolně? My máme vlastně rozhodčí na brankách, který jakoby to hodnotí jenom podle očí teda. Tam. A pak máme video rozhodčího, který to ještě zpětně kontroluje jakoby z videa. No a kde jste teda? Vy jako nabízíte lidé? Dobrý to je. Jste blázen, to je hned pryč. Ale kde jste slavil? No tak nejdřív jsme měli oficiální afterparty. Ne, to nemyslím, já myslím to vaše soukromí takhle v Praze večer. Jako, no včera jsme slavili v divadle La Fabrika. Aha. Byla to shodou okolností. No tak Ondra tam měl jakoby tam oficiální takovou jako oslavku. Byste měl takovou oslavku narozeniny? No spíš ty medaile. Ty narozeniny nebyly
tak to nebylo tak hlavní. No a tak to bude teď, máte to volno? Do kdy ho máte to volno? No, do půlky října bych typoval. Hmm. Tak nějak 2 týdny, no, moc nám to nedají. No to vždycky rychlost. Já mám díl. To si vzal ještě náhradní volno, jako nebo neplacený, jo? Jsem si vybral dovolenou, no. No a co vy, Ondřej? Já se teďka vrhám na tenisovou kariéru zase. Budete si pinkat teďko? Já se budu připravovat na tenisový turnaj, který budeme mít na Malé Skále za 14 dní. A... Jo, ale to bude rekreačka taková, jo? No, to je velká akce, jako to. Jo. No. No dobře, tak to je to, ale jako jinak se bavíte třeba večer jak? Tak... Poctivě. Poctivě. Ne. Ne, on to ví moc dobře, jak se bavím, tak jo. To může říct ze mě, no. Já vůbec nevím, co to je poctivě se bavit. No tak to se zeptejte toho Ondřeje. Tak jak se poctivě bavíte, Ondřej? Tak já většinou hodně poslouchám, já moc nemluvím, takže... No a kde třeba posloucháte? Takhle třeba v hospodě, nebo... A jak dlouho vydržíte poslouchat? No já jsem držák, jako. Jo. Takže vy sedíte, posloucháte, a chvilkama se napijete, ne? Aspoň trochu, ne? A výjimečně, výjimečně. Hlavně poslouchat a posloucháte kohokoliv, nebo si sednete někam koncepčně? Tak já se snažím spíš poslouchat někoho zajímavého. Jo. A známýho třeba. Jako nemám moc rád třeba cizí lidi, takže s těma jako... Vy nemáte rád cizí lidi? Moc ne, no. No, čili vy, když přijdete do té hospody, tak jdete rovnou k těm, co znáte, ty do rána posloucháte a pak se jete lehnout. A vy, Vítku? No, já potvrdím, že Ondra rád poslouchá. A já se snažím občas něco říct, ale... Tak to můžete říct jemu, tomu uděláte radost. Proto můžu potvrdit, protože že vás zná. Na rozdíl od cizího vás si rád poslechne. No, to musí říct on, jestli mě rád poslouchá, nebo ne. Jak kdy, no. Jak kdy, no. Čili vy dva, kdybyste si spolu vyrazili, tak na díl není, jako jo. A ne, loni jsme spolu byli 5 týdnů na Zelandu a myslím, že to dopadlo docela dobře. Jo. No, poslouchal hodně. A vy jste takový samobavící, ne? Jo, já jsem pohodně, no. Já spíš zase mluvím, já nerad poslouchám. Jo, jo. No tak to je taky ideální, tahle kombinace. No a... ale mě Ondra nerad poslouchal. Vás nerad? Tak se mnou ty lidi vydrží chvilku, jako. Co? Že se mnou ty lidi vydrží jako chvilku. Chvilku? Že už... No, neopakujete se? Možná, jo. Jo. Hodně. No máme to jedno, vy si to prostě... Hodně, jo? Ježiš, to je úmorný. No. A co pořád říká? Pořád si na něco stěžuje. Jo. A to kecá. A na co? A kdo by nebyl, že jo? A vy jste s tím počítali, že byste měli šanci? Jako v těch týmech nebo individuálně? Ve všech možných ohledech. Asi počítali. Jo. A vy jste mi neodpověděli, čím si myslíte, že to, že jsme v tom tak dobrý? Aspoň můj dojem je, že jsme v tom nebývali dobrý. Podle těch výsledků. Tak. I jako nejenom letos vůbec. Myslíte jako v kajaku nebo obecně ve vodním slalomu? Já myslím jako obecně ve vodním slalomu v kajaku. Já nevím, mně nepřijde, že bychom v tom byli dlouhodobě dobrý. Ne. Špatný, protože medaile se vozí furt. Co? Medaile se vozí furt každý rok. Odkaďkoliv, z jakýkoliv akce velký. A ta historie tady je dlouhá, že Lukáš Polert, Štěpánka Hilgertová. No, to jsou všechno slavní jména. Tohle je pořad kajakářů v podstatě a slalomářů. No, ale tak třeba ten... hokej nám jde, nebo v tenise ty ženy jsou dobrý, tak tady něčím to je, že nám to jde docela dobře. No asi dobrá part teďka. Jo, no a asi ty tréninky jsou dobrý, nebo ta metodika, nebo jak to vždycky říkají. No kdo vás trénuje? Mě táta. Táta. A dobrý? Jo, ještě furt jo. Ještě, jako to znamená... Ještě pořád jsme se nerozhádali a furt jsme... No takhle, já myslel, že pak už to má svůj limit a pak už musí přijít někdo jiný. Ne, to ne, snad. A vás, pánové? Mě trénuje Miloslav Říha, pytlák takzvaný. To pytlák? Je stejný trenér jako Vávry Hradilka. Aha, a no Ondra? Tak vidíte. Já trénuji s Jířou, takže pod jeho tátou.
Aha, pod vaším, aha. No vidíte, tak máme i dobrý trenéry asi, že jo? No to každopádně. Ty nejlepší, podle mě. Když mají nejlepší závodníky, tak jsou to nejlepší trenéři, že jo? Jo. Já už chápu, proč to tak s váma nebaví. Se fakt opakujete hodně. A ještě jste z toho pobavený takový. Toto vy? Já ne, já jenom. Vy tady smějete furt. Já vám, ne, taková křeč, zdvořilost. Jo, takhle. Já jsem zdvořilý, jako. Tak mám být už ticha? No, ne, to ne, to vůbec ne, mě to zaujalo, ne. Jo. Mě to zaujalo, no a další věc, jak dlouho se to taky dá dělat ještě? No tak Štěpánka Hilgertová to dělá poměrně dlouho, takže nějakých 25 let ještě máme. Ještě 25 let? No, skoro jo. Mě bolej ruce jenom, když to řeknete. Ale to je strašný zápřach, ne? No tak je, no, ale asi se to dá. Čili vy to plánujete 25 a vy ne, taky? Ne, neplánuju. Vy jste se zeptal, jak dlouho se to dá dělat. No. No, já jsem vám odpověděl, ale... Dobrý, já se teď už ptám dalších dobrý. Kluků. Pardon. Díky za odpověď, Jirko. A teď bych se rád zeptal tadyhle Vítka s Ondřejem. Jak dlouho si myslíte, že se to dá dělat? No já bych řekl, že možná, když to jako půjde, tak nějakých 25 let určitě ještě. No, to je zajímavý, takže to jsem rád, že to říkáte, no. A co myslíte, Ondřej, vy? Já nejsem takový optimista, já si myslím, že třeba 23. Jak 23. Takže shodneme se, že 23 až 25. No, tak to je paráda, tak to máte vlastně ten život obstaraný. No kolik vám bude? Vám je 27? To vám bude 50? Nebo 49, podle toho, jak to dopadne, že jo? A jsou tam dneska takový závodníci? Mm-hmm. Jo? No jeden tam byl teďka, ve Francii. A vrátil se v pořádku? No, myslím, že jo, že to zvládnu. No ono taky tam jde o zdraví, že jo? To jsem se dál nedostal nikdy. Ne, že bych jako chtěl, jo? Ale nebyl ani zájem. Já jsem od té doby už taky moc, myslím, že ten Beneš byl poslední, že... No, ale oni se to vyváděli, ono to byli z toho nějaký lidi rozrušený zase, že jo? Já jsem to slyšel, jak já moc nesleduju tyhle ty věci. Tak, no, ale já jsem to taky někde zachytil. No, že mi jako ukázali, no a když už teda to tam ale jako měli potom v tom bulváru, tak jsem se cítil trošku dotčenej, protože tam prostě byl křížek tady. A já jsem teď nevěděl, jestli oni je to kvůli mě, jako že to je trapný nebo... prostě to, co tam ukazují, anebo jestli teda jako se to nesmí, no, ale... Tu fotku prostě ukázali. Oni udělali fotku a tam dali křížek? Tady dali prostě křížek. A no. Že zrovna křížek? Já nevím. Že tam nedají sluníčko? Přesně, rozzářený, že? A oni to v bulváru ukazovali jako... No. Finger se svlékl. Finger se svléknul. No tak... Strašná událost, že prostě všichni se o to zajímejte, Finger se svlékl. No ne, ale tak je pravda, že se to prožívá i u hereček, u herců, to není tak zvykem, i když ono se to teďko trošku rozšiřuje, už i v divadlech se to objevuje, že jo, já s toho začínám mít trošku hrůzu teda. Jak to? No, aby na to nedošlo někde najednou, řekl, no tak já to když tak odřeknu, no. A nebo jde se hodit marot těsně předtím. Tak my jsme byli tak jako třeba v té komedii, kde to tak šlo nadřeň, ale opravdu to nebylo o té nahotě. To vím, že ne. No. Ale... prostě jsme nechtěli dělat takový to divadlo jako, že se prostě jako nacvičí rvačka a pak to vypadá nakašírovaně, takže prostě místo nějaké prostě dlouhé nakašírované rvačky jsme si prostě jednu pořádně majzli a ta emoce z toho byla stejná. No a když potom došlo na scény, tím nechci říct, že bych s Ivankou prostě to měl jako natur, protože byla mrtvá, takže jsem s ní hrál jinak. Ale, ne, to je jasný. No ale jednou jsem zkoušel, jsme zkoušeli prostě věc, kde to tam bylo potřeba, se o tom psalo hodně, že tam prostě... Když říkáte to, tak myslíte... Hodně lidí prostě, že spolu takhle. A režisér David Jeřab tenkrát říkal, no a to bude muset prostě úplně obejít nějakým obrazem. To prostě jenom nebudete prostě předstírat. A nebo teda jako doopravdy. Kdo se jako... Vám nabít jako... No, tak on věděl, že nikdo neřekne, jo, no. Ale ona byla, jako byla zkouška a noční a byli jsme tak jako ovínění, tak někteří se tam hlásili, že by možná třeba do toho šli, tak nakonec musel vzít zpátečku a říct, že přeci jenom radši to obejdeme nějakým obrazem, no. To by mě nikdy nenapadlo, že to bylo také zábavný angažmá. Ty představení vypadaly tak vždycky, jak... Ne, my jsme si užili spoustu srandy. Tak srandy bych tomu taky neříkal, ale že jste žili naplno, dá se říct. Autenticky, no, i na tom jevišti. No.
A nemáte z toho pak nějaký takový zpětný, ještě když pak jdete domů třeba, že si říkáte, byl jsem vůbec v divadle? Se tak jako vracíte z takovýhle scény? A hrál jsem vůbec? No ne, tak z takovýhle scény nějaký? Ne, ne, to já to odstříhávám. Jo? No, no. Já se tomu nejvíc věnuju, když zkouším, tak to, to prostě Martin Finger úplně zmizí a nějak se prostě snažím tomu jako dopracovat, ale potom, když už to tam je, tak se to jenom prostě před začátkem představení sepne, pak se to zase vypne a já už o tom nechci vlastně ani slyšet. No. Je to kuci, jak poslouchají na Španovaně. Ne? Ne, ale tak oni jsou některý herci, co potřebují, já to vždycky čtu v šatně bejt, aby strávili tu roli a tak, já to s takovým respektem to čtu, okay. Každý to máme tady jinak, nebo každý to má jinak, ale já to nikdy neměl. Ale já taky ne, já to je taková, to je okamžik to za soustředění pro mě, já opravdu se nějak hluboce do toho nevžívám. No ale někdo to má, někdo potřebuje pak jako chvíli být v divadle, probrat se jo, z toho. A říkat si, jsem pekař, no, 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 nebo ne, jsem Honza Kraus, nejsem Kralevic Dánsk a tak a bydlím tadyhle kousek a v Dánsku jsem dokonce nikdy nebyl, ale to samozřejmě každý má individuálně, no a prosím vás, tak tady zahraničí vyhráte v celý té trilogii. Mm, mm. To navazuje vlastně na Pelíšky, že jo? No, je to před Pelíškama. Před Pelíškama. Cídehově, jako. No. Takže to jste to museli nějak studovat ještě speciálně v tom kontextu, abyste v těch rolích to mělo nějakou kontinuitu? Myslíte, no ne. Ono to je, ta předloha je vlastně trošku jiná, tady to, tam to byl jako Petr Šabach víc, že jo, a tady je to Petr Jarchovský a vlastně jakoby to, ten příběh té druhé rodiny, takže to jsme nemuseli studovat, akorát, že mi bylo předhazováno dlouho už dopředu, ještě než se to skoro začalo točit, že teda ty budeš hrát tu roli po Jirkovi Koretovi. Tak to se teda ukáž a já jsem se vlastně snažil na to namyslet a Petra Jarchovského jsem zpovídal, jaký byl jeho dědeček, protože to byl jeho dědeček a tou cestou jsem šel a užil jsem si to. Vy jste kamarádi s Ondřejem Sokolem, že jo? Mm. Dělali jste spolu film Krásno o vašem městě Šumperku. No. A ten Šumperk je zajímavý město. No, určitě. Jako z hlediska toho, kolik, na to, jak je malý relativně, kolik má obyvatel asi? 36, 7. No, to zase větší, než jsem myslel. Nevypadá. Tak kolik lidí je že, tady v Praze jako herců a vůbec? Jo, to se také mě donáší, protože spoustu z nich jsme vůbec nepotkávali tenkrát, když jsme tam s Ondrou ještě byli. A no, jo, nedávno jsem se o tom s někým bavil, je jich hodně. Je to jako zajímavý, nebo to tak bylo kulturní asi? No, asi jo, ale my jsme to zároveň trošičku podali jinak. To Krásno myslíte? No jo. Krásno to město, takže nám to kteří rodáci jako nemohli odpustit. To tak bývá. Já se jim nedivím, no tak když postava Ondry Malýho tam prostě hraje policajta, který se v té službě prostě opije s náma a pak tam vykřikuje, člověk tady chcípá v této prdeli. No tak jako, jak by nám to mohli šumpráci ne, opustit. To bývá citlivý pro ty no, místní. No. Ale vy se tam někdy vracíte nebo jezdíte tam někdy? Jo, ale velmi zřídka. No. Velmi zřídka? No, ale třeba také na večírku nejhorší byli kytaristi, to jste nebyl náhodou. Ne. To byli z Rúdy, ten když přišel. Kreatura zahrál Dianu, hele. Já jsem taky nesnášel, proto jsem se taky vlastně jako nehlásil strašně dlouho na Damu a nechtěl jsem to herectví vůbec dělat takové povolání, protože jsem Ondrovi Sokolovi nahrával, když on se hlásil. A já jo, dělal mu partnera. No. A já jsem tam viděl právě tyhle ty kytaristy všechny a tak. A když potom po letech mě Ondřej na vojnu dovezl přihlášku, jakože na Damu, že co budeš dělat, tak jsem říkal, že to teda jednou zkusím. Ale říkal jsem mu předtím, než jsem se takhle odhodlal, říkám, ale já tam nemůžu, Ondro, teď mě znáš, viděl jsi ty lidi, no a jak tam prostě všichni ty Diany, jak to, jak byli strašně jako happy a free, od ucha k uchu. Já jsem říkal, to já fakt nemůžu. Ale vzali vás. No, ale on říkal, no to buď v klidu, oni nevzali tam ty, no, tak jsem si říkal. Jo, oni tam ty, těch typů mají dost. No a na večírku, když já viděl, že má ten futrál, tak už bylo zle. No. A ono měl někdy hajzl schovaný futrál. A já se takhle styděl i jako u ohně, když byly ty tábory, že jo, tam všichni tam prostě ty písničky, takový ty nejzákladnější jsem samozřejmě znal, ale jakmile potom už jako jeli třeba 10 hodin v kuse, jo, jako vlastně ten repertoár. Já nemohl zpívat, protože jsem začal zpívat, jak oni se rozesmáli, to se mi nehodilo. Jo. Já jsem dělal, že myslím na něco vážnějšího.
koukal jste do ohně. Ale u ohně se to, tam bylo těch kytaristů několik a zpívali ještě dvojhlasně někdy, to bylo jako, no to a teď ty zelený pláně, nebo co, všichni to uměli, že jo. No právě tam šlo o ten text, že já jsem spoustu těch textů, třeba teď, melodii jsem znal, ale ty texty jsem neovládal. A to jste seděl vedle té holky a úplně jste cítil, jak vás nevnímá. No. Ona furt, a Petře, dej ještě, a Franto, a vy jste si jel vedle, jo, Franto, mohl bys si ještě, a jakože jak, vás to jako taky... Debil, no, jako tak to, debil, no, pak jako děláte, že prostě koukáte do toho ohně, že jo? Jo, že to praská, no a pak se tam objeví ten alkohol jako jediný parťák, že jo? A říkáte si, možná by bylo lepší se rovnou upít k smrti, no, ale i to je námaha. Ne, ale tam je zajímavý, jak to je nevyzpytatelný, mockrát jsem si říkal, že to výborně vedu ten večer, bez kytaristy. No a pak jsem tam zůstal sám se svýma zábavama, jako takový rádio pro sebe. No. Ale to je jako vlastně takový tik, no to beru s rezervou, ale ty tak, kytaristi to byly kreatury vždycky a oni byli hloupí od pohledu. Blbě jak Pučtok už když přišel. A ještě takový vytlemenej na všechno, no, jakože no, se ani to nesnažil zastřít. Jedna, kolik to je? A pak začal, hele. Oni si tam nalistovali, no, že jo? Jo, ještě jo, jak jak listoval. Ne, to... Měl to v tom futrálu, no, že si tam proto sáhnul. A ladil. To mě lezlo na nervy. Taky bylo a ona hned, la, už to máš. A já, ty hajzle. Co si? Kdo tě sem pustil? No a tak je vidět, že máme hodně věcí společných, to mě těší. Mě taky. A s tím herstvím tomu taky rozumím. Taky jste nebyl ten, co se narodil a toužil potom. Ne. Nějak jste k tomu přišel. Mě to bavilo, když jsme to dělali jen tak, ve volnu s Ondrou Sokolem, že jsme si psali prostě svoje vlastní věci a hráli jsme je, tak to jsme byli prostě úplně nadšený, ale nikdy jsem si to nedokázal představit jako povolání. Teďka jsem rád, jo, fakt ano, to dělám rád, chápu. Ale neměl jsem to tenkrát takhle, no. No a když jde o to divadlo, tak byste něco režíroval kdysi, ne? Ne, to bylo právě v tom Ústí. V tom Ústí, jako no a takže byste začal tady taky režírovat? No, když já to nemůžu režírovat asi z jednoho důvodu, a sice, že já se nevydržím na tu jednu věc, prostě koukat pořád do kolečka. Do kolečka, no to znám. Mě baví všechno udělat prostě poprvý rovnou, na nejvíc, když se to nepovede třeba na klapku, tak to ještě jednou zopakovat, ale a být teďka režisér a pořád se na to znova dívat, na to bych neměl nervy, teda vůbec by mě to nebavilo. Já jsem tady s nima probíral, jak oni se baví. Slyšel jste to? No, jo. Bylo to jako tristní, no, ale to je jedno. Tenhle mluví pořád dokola, tamhle ten všechny poslouchá. Jak to děláte vy? Co? Chcete taky pití? Chcete krauzinádu? Tak já vám to budu podávat, kucí. God had a name, what would it be? And would he call to his face? We were visiting human, all his glory. What would you ask if you had just one question? Yeah, yeah, God. Yeah.
kytarista tohle. Klasický kytarista. Boli indiánske kmene, ktoré ženy počas menštruačných fáz posielali teda mimo tú dedinu. A áno, boli synchronizované. Boli synchronizované, no. Ale to už je... To je furt individualita. Individualita v tomto jako není dobrý, že jo? Nuž. No ale tak ty příznaky toho chování, ale jste neskoumali, jako ten chlap? No jediné, čo sme vedeli vtedy bez peňazí v podstate, alebo s veľmi málo peňazmi skúmať, boli niektoré kognitívne funkcie. To je len periodogram, ktorý ukazuje teda, že kedy je najvyšší ten testosterón, ale to je periodogram to, muže. Také niečo, hej, no. Ja viem, vyzerá to divne, ale... Ne, mi sa líbí. Sa líbí, že bych prišiel niekam, aby řekli to, aby řekli, veš, to tak nemôžu, ja mám periodu. No. A oni by řekli, v kolik ti končí, aby řekl, neviem. No, každopádne, muži a ženy, teda sme si rovní, ale nie sme úplne rovnakí a teda aj tie mozgové funkcie v určitých drobnostiach sú odlišné. No. Jo. No, v mnohom napríklad sme my horší. No, ako vo verbalite to vieme veľmi dobre, teda vy ste možno výnimka, ale ostatní sme väčšinou horší ako ženy. Ale keď ste si robili niekedy IQ testy, tak v rámci tých IQ testov sú tam také úlohy, že, ja neviem, že poskladaj nejaký plášť a urob z toho 3D objekt, alebo je tam 3D kocka a ako vyzerá z druhej strany a teraz sú tam nejaké možnosti, no tak dobre. Jo, tady máme muža a ženu. No napríklad v mozgu sa veľmi líšime, lebo tie dve hemisféry, ľavú a pravú, majú aj ženy, aj muži, ale my ich máme dosť výrazne oddelené. Tá spojka je len taká malá, zatiaľ čo už je taká veľká. Aj preto, keď my dostaneme porážku na tej nesprávnej strane, presne tak, tak potom sa dosť ťažko naučíme tou druhou hemisférou rozprávať. U žien je to oveľa jednoduchšie. No, už žen si to nemusíte ani všimnúť, že ich má za sebou. No. No, no takhle dělá jenom smejú, třeba... Ale je to tak mnohokrát. Jo. Tak hele, nejlíp je to vidět na hřbitově, tam žádní chlapi nejsou, chlapi ležejí a ženský lítají zadicema, jak já vždycky říkám, a skonví. Tak mnohí hovoria, že za to môže ten testosterón, lebo sme taký ochotní riskovať. No. Chlap, furt ako dobrý, dobrý, pak si je chřipka, lehne a je konec. No. A žena, ona je těžce nemocná, 30 let? Tak áno, no tak asi tá príroda, ale zase aj predpokladám, teda vodní športovci potrebujú nejakú orientáciu, lebo teda zistíš, že teraz mám ísť doľava, doprava. Takže by som takú prostřed. No podľa toho, aká je trať. Keď ide že stále rovno, tak asi potrebujete hlavne tú silu, takže vysoký testosterón, keď je tam veľa nejakých tých zákrut a musíte sa vrácať do toho protiprúdu, tak asi teda... No a tak ja třeba ten pořad bych měl dělat jenom s nízkým testosterónom. Kvôli? Točíte tu kockami, alebo? Zatím ne. No. Ale že bych jako byl v dobrý kondici právě... V priestorových schopnostiach, to sú tie, v ktorých sa naozaj no, líšime a v tom sme lepší ako ženy, pozor, lebo v iných... Prostorových schopnostiach. Mm-hmm. Tam ja som úplne vyřízený. No, to bude súvisieť s tým vysokým testosterónom, ktorý my dvaja teda máme dosť vysoký, evidentne. A vy taky máte problémy s prostorovým vedením? Nemal som volakedy, ale už mám. No. No, ale začínam mať, tak by som... Ja, když mě dají takový ten nákres a to a říkají, to je jako ze zhora, vůbec nevím, co se děje. Jako, já vidím jenom placku. Fu. Ano, ale vy máte vysoký testosteron, to je isté. Tak... No, ale já kvůli němu nevidím vůbec prostor. To
ta dá vysvětlit. No. Takže mě třeba, když potřebuju se koukat na nějaký plánky nebo něco, že mě odebrali, abych viděl třeba prostorově a pak by mi ho zase vrátil, jak se vrátil k placce, ale měl bych. No. Ale pozitivné je, že každým rokem ztrácíme 1% testosteronu, takže každý rok. Starší, tak jako no, a na máme. Začátku je kolik teda máme? No to každý individuálně, ale od tej 20-ky přibližně, no. To už každý rok klesá přibližně o 1%. No. A může se stát, že se dostanete až do mínusu? Len treba teda velmi dlho žít, no. Myslím, že tak dlho se ještě... Jako infuze, transfuze, to není zatím. Že bych si koupil testák do žíry. Takže nie. Samozřejmě, že je. Jo. Je, no jasné. Jako hypogonadismus, teda nedostatok testosteronu sa normálně léčí. Jo, a dostanu testák nějaký. No tak gel sa dává, tabletky existují, alebo sa teda píchá, no. On je v tablete? V tablete? Ne, existuje aj taký, no. Ale väčšinou sa dávajú gely, lebo však to si namažete někde. A... Jo, gely, jo? No, jo. Jak namažu? Jako se ráno namažu testosteron? O tak. Tak to jako jsem celý den doma potom. Co děláš? Nic. To čekám celý, tady. No, ale gel? Jo. No já ho ještě nepoužívám teda, ale... No, ne, ale to je jako, že se do vás střeba, jo? Ano, ano. No tak testosteron je tuk, to je z cholesterolu, takže... Jo, takhle, principe... to je tuk. Jo, jo, jo. Ale to myslím, že ještě něco mám. No. No pozor, ale zase tukové tkanivo, jak hovoríme o tom, tak to produkuje taký enzym, takú bielkovinu, ktorá premieňa ten testosterón na estradiol. To je ten ženský pohlavný hormón. Takže je tam taký trošku problém, že čím viacej tuku, tak tým viacej toho testosterónu, aj keď ho máte veľmi veľa, tak sa premení vlastne na estradiol a účinkuje úplne inač. Prosím vás, vy když tohle také zkoumáte a máte za svou chvíli studie, tak vy byste byl schopný třeba poradit. My jsme se tady bavili, nevím, jestli jste to zachytil o těch hnusných kytaristech na těch večírcích, kdy on tam zabrnká. A co to způsobuje hormonálně, že ty ženský vždycky tak jako vylítly úplně? Tam je nějaký emoční posun, to se to tělo chemicky úplně zblázní. No a nevím, či to je tou hudbou, no. Ale je to možné, treba to zkoumat, no tak no zkoumat, to je vyskoumaný, jako. On zahraje, oni se z toho pominou, no. Existuje i teda terapia hudbou, no, tak treba vyskoumat. Ne, ale jestli máte třeba nějaký poznatky jako doporučení pro muže třeba, co na ženu působí z hlediska těch chemikálí lékařských? Víte čo, jednu studiu jsme neodpublikovali, ale ta byla super. My jsme zobrali mladých studentů a mladé studentky, které se vůbec nepoznali, odfotili jsme ich a ukazovali jsme fotky těch žen chalanom a naopak. Ano. A dávali sme im, že za úlohu len nech obodujú od 0 po 10, teda tie tváre, ktoré tam videli, len tváre, tam ano. Nič iné. Nič iného. To fascinujúce bolo, že keď muži hodnotili ženské tváre, tak to, koľko bodov získala tá žena, záviselo od toho, aký mala estradiol, či mala súmernú tú tvár, či bola mladá. Proste veľa vecí o tej žene bolo dôležitých preto, čo ten muž si o nej myslí, alebo teda ako ju hodnotí. Keď ženy hodnotili naše mužské tváre, tak v skutočnosti bolo dôležité len jeden jediný faktor toho muža a to bol vek. Jenom vek? Áno. A pozitívne. Čím starší muž, tým bol lepší hodnotený. Ale to je krásna správa. No. To je krásna správa. Ja prinášam len dobré správy. My přinášíte jenom doby.